Čau lidi, vítám vás u dalšího vlogu. Můj kámoš Pugas si koupil svou novou a úplně první motorku, KTM-ku. A jelikož nemá úplně dořešený papíry ještě, tak mám tu čest. Jsem dostal, že mu ji můžu odvést jako první do garáže. Tady za mnou je Vrbovka, což všichni motorkáři určitě poznají. A dneska je krásný slunečný pátek, ideální na to si tu motorku převzít. Takže jdem na to. Usmíj se do kamery. Takže motorka je převzatá, tady je hrdý majitel. Zdravím. Máš radost? Neskutečnou, asi to neumím popsat. První motorka v životě. Myslím, že ani sex se také nedělá popsat. Tak to rozhodně ne. To všichni motorkáři ví samozřejmě. Se na ní podíváme. Tady je KTM Duke 390. 2017. Ano, 2017. Krásný kousek. Co je na této motorce jinýho, tak jsou tadyhle ty padací chrámy ochranný na řídítkách a tady padáky na ose přední vidlice. Jinak je to sériovka zatím. To myslím krásný kousek, má to jednoválcový motor, objemu 390 kubíků. S plnou nádrží to má 150 kg, takže si myslím, že to bude hodně hravý, bude se to dobře klopit. Má to docela stromej úhel přední vidlice, takže do zatáček to bude určitě dobře. A těším se na to, až ji vyzkouším. Tak natankujeme a půjdeme na to. We'll be right back.
místě, kde je to, ujel jsem nějakých 20 km a musím říct, že je to opravdu pecka. Fakt ta motorka je úžasná. Je živá, je hravá, motor krásně točí, jde do otáček, krásně se sbírá z nízkých otáček. Je to fakt pecka. Takže motorka lehká, ovladatelná, do zatáček se to krásně zatáčí. Když potřebujete se vyhnout kanálu nebo nějaký díře, stačí fakt pohnout jenom bokama a ta motorka tam jde sama úplně. Opravdu pecka. Vepředu to má upside down vidlici, vzadu to má nastavitelný monošok. Tlumič je teda, musím říct, že je fakt super. Maximálně si člověk stoupne trošku ve stupačkách, když je nějaká nerovnost a úplně pohoda. Jel jsem nějaký neúplně rovný silnice a bylo to super. Za plynem to jde krásně, plyn je elektronický tady, tudíž tady je snímač, na motoru je přijímač, který to bere, žádný lanko a není tam žádný zpoždění. Jde to úplně krásně za tím plynem, plyn jde plynule. Spojka taky je příjemná. Má teda docela krátký chod, musím říct, ale no to se dá zvyknout, to není žádný problém. Potom brzdy vepředu máme jeden kotouč, dvoupískový brzdič. Vzadu máme jednopískový brzdič a jedno kotouči. Musím říct, že to bezvadně stačí. Přední brzda luxusní. Má tu teda ABS-ko, který se dá buď vypnout jenom na zadní kolo v modu supermoto, nebo se to dá vypnout úplně, ale myslím si, že to není vůbec potřeba. Brzdy jsou úžasné, jak přední, tak zadní. Stačí na přední jeden prst a krásně to brzdí. Gumy jsou taky podle mě super. Ze začátku dost kouzelně se vojeli samozřejmě, ale když se zahřejou, tak to drží úplně v zatáčkách, jak přibitý. Fakt pecka. Pozice je příjemná. Člověk tam není nějak nahrbený, sedí tam rovně. Jo. Sedlo je taky v pohodě. Ještě jsem se na něm mohl posouvat dopředu a dozadu. Že je docela dlouhý. Display přehlednej je teda trošku níž, než jsem zvyklý asi, ale to není taky nic úplně špatného, jde o zvyk jenom. Rozhodně tam přečtete všechny informace, co člověk potřebuje. Je tam zařazený rychlostní stupeň, otáčky, rychlost. Všechno se to dá přehledně přečíst a hrozně se mi líbí, že když vyjedete do tunelu nebo do lesa nebo někam, ten displej normálně podsvícený bíle, když a vepředu svítí takhle jenom ty obrysovky a když vyjedete, teďka už nás dělal, přesně tak, a když vyjedete do tunelu nebo zaznamená to nějakou tmu, jako jste to viděli třeba teďka, tak se přepne. A když jste v tom, tak se přepnou i světla, třeba v tunelu. A jinak, jestli se nepletu, tak tady na té motorce byste žárovku hledali úplně marně, protože všechno tady obstarávají ledky. Jak světla, tak blinkry, to samý vzadu, což je podle mě super, je to krásně vidět. Rozhodně udělají dobře. Celkově ta motorka se mi hrozně líbí. Je živá. Lehce ovladatelná. Myslím, že i pro začátečníky je výborná. Samozřejmě dá se na tom lehce spadnout, jak je to lehoučký, ale určitě si myslím, že to můžu doporučit všem. Rozhodně se na tom minimálně projet a zablbnout. Ještě jednu věc. Trošku mi lehce vadilo, že byl dost hlučný radiátor, když začínal chladit. I když není to nic extrémního, ale fakt je to dost slyšet za ty jízdy. A další věc, to jsou vlastně jediný dvě negativa, co mám. Když jsem jel, tak mi trošku vadilo ovládání tohohle, nemohl jsem tam dosáhnout tu rukavici. Doprava to šlo v pohodě, ale měl jsem problém v té rukavici tam natáhnout ten prst a dávat blinker doleva. To si myslím, že by mohlo být vyřešený líp, asi kratším čudlíkem. To mi trošku vadilo, měl jsem problém. Ale to jsou jediné dvě věci,
který mi přijdou jako negativa, jinak samý pozitiva. Takže to je moje hodnocení, krásně jsem se projel dneska, i když krátce po Praze, ale bylo to super. Zajel jsem tady panu majiteli motorku. Já děkuji. Jo, pak to bylo super, ta motorka mě opravdu baví. Rozhodně je důležitý na tomhle tom nejezdit na Lachtana, jak říká pan Sršeň. Jo, fakt to držet. A doufám, že se na tom můžeš spoustu zábavy, jako já. No jo, určitě. Uvěř. Myslím, že máš radost, že jsi koupil fakt skvělý stroj. A ta motorka navíc, na to, kolik je s ní zábavy a jak dobře jezdí a rychle dokáže jezdit, tak stojí necelých 150 tisíc. S úpravama asi 149 necelých, takže bomba cena, dostali myslím, jsme. Je to funglovka. A dostali jsme ještě slevu plus nějakou práci zdarma, takže děkuji mi Raystall SRO ve Vrbově ulici, takže určitě zajděte pro novou. Ne teda pro Duke 390, protože to mám já, ale má ještě super Duke. Takže bych vám záviděl asi taky, no. Každopádně v Raystoolu ve Vrbovce si myslím skvělý přístup. Sice občas tam chvíli čekáte, než se na vás dostane řada, ale potom se vám ty prodejci fakt věnujou. A na tohle si opravdu chcete počkat. Fakt mě to tam bavilo, je to fajn obchod, zajděte se tam podívat a hoďte s nima řeč. Takže to je bude mě všechno. Díky moc. Díky moc. A uvidíme se příště.